고백시켰으니까요. Jesse, come here. Jesse, come here. Come here. Nothing. Hold on, Jesse, come. Hold on. Tabničkem, jo? Oni mě obešli. Jo, a to nevádí, to je jedno. Tak venku, jo? Teda. A to je jedno, ale vidím, že každý chodí jinak. Ježiši. Tak pokračujem. Česinko, já držím ten foťák. Co vodítko? Tak, zastavíme. A Sandy se otočí kude vnějškem, jo? Teď ukračuje, tak jdeme. Nose. Nose. Sandinka pěknou, s tím hezkým. Tak, když si půjde vnějškem, jo, za Sandy se zařadí.